Tak se podívejte, je tady jsou straky. Přišli za ním straky, koukněte. Tamhle je nahoře jeden a tady dole. Já jich mám tady, podívejte se, to je krásný. Hele, to je něco. Přijdou se navštívit moje straku. To je krásný. No, to je krásný. No. A on se zavolá a přijdou. Margita Stehlíková, posílám to natoč video, já jich mám tady víc potom, hele, už je tady zase, jo, tak zase budu natáčet.